Lidé všech věkových kategorií zamířili o předposledním březnovém pátku do místního společenského sálu. Početné publikum sem přilákal koncert jedné z našich nejpopulárnějších zpěvaček. V Tachově se představila Helena Vondráčková. Zhruba dvouhodinový program by se dal klidně nazvat jakýmsi průřezem zpěvaččina repertoáru. Snažím se vždycky, aby to představení mělo nějaký průběh správný, aby mělo gradaci, takže doufám, že i tady se nám to podařilo. Budou tam uslyšejí diváci jak starší písničky, tak písně z nových alb z poslední doby. Samozřejmě ty největší hity, který znají, takže asi tak. Helena Vondráčková koncertuje pravidelně jak v menších městech, jako je to naše, tak samozřejmě i v těch větších. Atmosféra i reakce publika prý ale bývají všude srovnatelné. Máme všude, ťukám to na dřevo, velký úspěch a lidé jsou spokojeni, pořadatelé jsou spokojeni, takže to je nejlepší, nejkrásnější ocenění pro mě. Helena Vondráčková působí na české hudební scéně už neuvěřitelné půl století. Na nedostatek práce si rozhodně nemůže stěžovat, což platí samozřejmě doposud. Letos je čeká kromě desítek koncertů a vystoupení například také účinkování v muzikálu. Dokonce jsou to dva muzikály, oba jsou velmi krásné a já to ještě zatím nechám chviličku v tajnosti, aby překvapení bylo o to větší, ale velmi se na to těším. Nutno podotknout, že vitalitu by mohly zpěvačce závidět kolegyně o generace mladší. Helena Vondráčková v této souvislosti prozradila, že velmi důležité je především to být vnitřně spokojený. Určitě je důležité také to, že člověk má práci, kterou miluje a miluje ji celý život a dělá ji rád. Pak, že mám kolem sebe spoustu báječných lidí, přátel, lidi, kteří mě podporují, kteří mě pomáhají. Mám spoustu fanoušků, kteří mě zase dávají tu sílu a energii a takový ten tu injekci, aby prostě člověk nespal na vavřínech a pokračoval dál, aby si už neřekl třeba, už to zapíchnu a bylo toho dost. Ale to si myslím, že zatím nehrozí.